Juriku, ty se nejdeš osprchovat. Nebo už se sprchoval. Tak vstaň a pojď si lehnout. Já si umím dokrát si to vypláchnu ruku. No tak to udělej. Jestli dosáhneš k umyvadlu. Nebo chceš pomoct? No, kdyby to tak hodná. Jo, tak pojď. Jo, tak se o mě opři. Takhle, no ovanu hezky. No, to ti stačí. Ale moc o to umyvadlo se neopírej, když je prasklý, Joriku. Moc o tu vanu se opřít a tady se umyješ krásně. Pojď sem. Jo, takhle taky někdy můžu jednou. Ne, my jsme chodili domů střízlivý. Já jsem si říkal, na to, jak táta možná Ládíka takový. Počkej, vypláchnu si pistolu. Pořádně. To už ani neutočí si tak zavíme. Nechceš napít čaje trochu. A co to máš s rukou? Takovej krvavej šlí. Nebavila se na něj podlaha. Aha. Oni na tebe byli zlí. Pojď, jdeme spát. Pojď si triko si na záchvěr. Ráno jdeš do školy. Ne. Ráno jdeš do školy. S opičkou za krkem. Máma, dáš mi kyblík ještě k tomu. Kam jdeš? Já jdu. Ty jdeš do postele. A do postele se chodí po dvou, ne? Ne, já se nemůžu zvednout, jak mám. Tak ta podlaha se hejbe, víš, jak se zvedneš. Tam máš Tam ne, postel. do svý postele. Ne, to je zastávka. To je To moje je- kařina, tomu nedá. Aha. Pojď. To je mezi zastávkami. Takže na odpočívadle a jdeme dál. Co je? Jo, já jsem mohla ze předu tě natočit, viď, ještě. Jo. Počkej, já ti tam dám povstáte. Ano, a tady je kyblíček na případné zvracení. Chtěli, otoč se sem, dobře. Můžeš se otočit, máš už tam polštář. Smráďo. Převal se, otoč a krásej. Co nám řekneš na závěr? Budu rád. Budou moc. Nepijte, je to si z toho chlastě pás. Hlavně, že to ví. A hlavně zelená s vínem, že jo? Jo. To je past. Tak ty, kdyby něco tak křič, prosím tě, kyblík máš takhle dole. Jo, jo. Čau.